Jménem Kabinetu informačních studií a knihovnictví přivítat celku expertů pana magistra Pavla Šindeláře. Pan magistr Šindelář je doktorandem na Ústavu religionistiky Filozofické fakulty Masarykovy univerzity a zabývá se odborně problematikou náboženství v současné Číně a zároveň problematikou náboženství v prostředí internetu. A toho druhého tématu, nebo respektive té druhé oblasti, se bude týkat i dnešní přednáška. To je ode mě v tuhle chvíli si všechno a já dávám slovo panu magistrovi a těším se na zajímavou přednášku. Tak děkuju. Dobrý den. Tak já už jsem byl představen. Já bych vám chtěl poděkovat za pozvání tady do tohoto bloku expertů. A já, když jsem se díval na to, kdo jsou kolegové, kteří tady v tom bloku se mnou přednášejí, tak mi došlo, že ta moje přednáška asi bude trošku jinčí než těch mých kolegů, protože oni jsou většinou nějací lidé z praxe, kteří řeší nějaký konkrétní zajímavý problém. Zatímco ta moje přednáška, ta moje prezentace bude taková, řekl bych, trošku víc teoretická. I když nakonec tady uvidíte, že vlastně k tomuhle prapodivnému tématu náboženství v kyberprostoru jsem se dostal skrze jednu celkem konkrétní náboženskou skupinu, skrze jedno konkrétní nové náboženské hnutí, kterým jsem se zabýval v rámci toho téma druhé oblasti zájmu, což je soudobá čínská religiozita nebo náboženství v dnešní Číně. K tomu se ale dostanu. Takže o čem si dneska budeme povídat, nebo o čem já vám tady budu vyprávět? Budou to takové úvahy, takové zamýšlení se nad tím, jak funguje náboženství v kyberprostoru, v čem je to jeho fungování jiné než v té naší běžné offline realitě a jakým způsobem třeba ta existence náboženství v kyberprostoru ten fenomén nějakým způsobem proměňuje, transformuje. Jinak já předpokládám, že vám termíny jako kyberprostor jsou poměrně známé. Já tady budu používat několik takových termínů, které se možná budou překrývat. Kyberprostor, internet, někdy i třeba síť. Vlastně tím nejčastěji, nejfrekventovanějším termínem kyberprostor míním určitý pomyslný komunikační prostor, který vzniká díky současným technologickým vymoženostem, takzvaným CMC, Computer Mediated Communication Technologies, nebo technologie. A takže, aby vás to jenom nemátlo, bude těch termínů tady více. Ale jak já bych začal? Já bych začal úplně z jiného konce. Jak vidíte, jak vlastně bylo uvedeno, jsem doktorant Ústavu religionistiky a mně je jasné, že všichni víte, co to religionistika je, nebo aspoň tušíte, určitě víte, že to má něco společného s náboženstvím, což ale není úplně všem lidem zřejmé, vás považuji tedy za vzdělané vysokoškoláky, často si to pletou s regionalistikou, což já sám pořádně do dneška nevím, co je, ale má to něco společného s regiony, zatímco ta věda, kterou se zabývám já, má něco společného s náboženstvím. Takže jenom takový úvod, protože nejde ani tak o to, co zkoumáme, ale spíš jak to zkoumáme. Protože to, co zkoumáme, to je jasné, to je náboženství. Tady v takových bodech, samozřejmě my se tím naším vlastním oborem často zabýváme, hodně ho pitváme, já to tady povím ve zkratce. Takže cílem religionistiky je porozumět fenoménu náboženství. Důležité je, že náš výzkum provádíme napříč náboženskými tradicemi, nezabýváme se třeba jedním náboženstvím, ale náboženstvím jako celkem a jednotlivými tradicemi, směry. To nejdůležitější, a taky jsem to zvýraznil v prezentaci, je, že zkoumáme náboženství jako antropologický fenomén. Tedy jako něco ve vztahu k člověku a k lidské společnosti.
neskoumáme náboženství jako fenomén sám o sobě. Nebádáme o tom, co je Bůh, jaký je Bůh, jak pravdivá jsou náboženská dogmata. To je téma pro jiný obor vědní v uvozovkách, a to teologii. Ještě poznámka, religionistika je oborem interdisciplinárním, především v metodologii své práce. Znamená to, že využíváme nejrůznějších metod a postupů i teorií ostatních vědních oborů, zejména pak sociologie, antropologie, psychologie, lingvistiky, historie. Potom tedy, abych zdůraznil to, co jsem říkal, co zkoumá religionistika, tam vidím, že mi vypadlo písmenko, co není v popisu práce religionisty. Už to tady zaznělo. My neřešíme, neposuzujeme, nehodnotíme náboženství, náboženské pravdy. Neříkáme, které náboženství je dobré, které špatné, což si většinou u nás lidi myslí. Mně se to často stávalo, když jsem teda ještě studoval v magisterském cyklu a třeba jsem hodně stopoval. Vždycky jsem někomu řekl, že na stopu, že jsem religionista, on se mě hned ptal, teda, jak je to, který náboženství je dobrý, který špatný. Tak to my bohužel nečiníme. Takže to vás možná zklame, nehledáme Boha. Takže jestli někdo přišel na tuto přednášku s tím, že tady budeme objevovat Boha v internetu, v kyberprostoru, tak to bohužel ne. Neskoumáme náboženské jevy sami o sobě. Tak to byl takový kratičký úvod o religionistice, o vlastně mé metodě práce a mého vědního oboru. A teď tedy, co hledá religionista v kyberprostoru. Nebo dejme tomu na internetu. Jak jsem řekl, nehledáme tam náboženství samou sobě, nehledáme tam Boha, náboženské pravdy, ale internet nás, nebo kyberprostor nás zajímá, protože na internet se přenáší v dnešní době a už nějakou řádku let podstatná část lidské komunikace. Tím, že se tam přenáší naše komunikace, se do kyberprostoru přesouvá i určitá výseč lidského života, určitá část sociální reality. A samozřejmě, že jednou ze součástí lidského života je i náboženství, které se také do kyberprostoru přesouvá. A za ním tedy jdeme i my, religionisté, nebo já, religionista, a dnes i vy se mnou. Není to věc, nebo přesun do kyberprostoru, není to věc jenom nějakých náboženství, které jsou popředu, které mají nějaký typický charakter. V dnešní době se do kyberprostoru prakticky přesunuly všechna náboženství, všechna, která nějakým způsobem komunikují se svým okolím. Já jsem tady vám ukázal, chtěl udělat takový názorný příklad toho, že skutečně všechna, nejsou tady všechna, ale pokusil jsem se vytvořit takový reprezentativní vzorek, aby ukázali opravdu nějaké odlišné tradice, takže ta šedá pro vás vlevo, pro vás vlevo, kde je Benedikt XVI, tak to je vlastně hlavní stránka Vatikánu, svaté stolice, a je to vlastně autorizovaná stránka a od ní je to takový rozcestník pro křesťany, skrze kterého se dostanou především k informacím z Vatikánu, ale i k různým dalším stránkám a do vlastně toho katolického kyberprostoru, řekněme. Na druhé straně z úplně jiného soudku, předpokládám, že jste se s tím už většina někdy setkali, to je webová stránka Vesmírných lidí, taková poměrně česká, nebo česká úplně, ale poměrně bizarní společnost. Těmto náboženským hnutím říkáme ufokulty, existuje jich víc, není to český vynález na rozdíl od Vesmírných lidí, ale myslím si, že je velice ilustrativní. Kine nám tam jejich takové vrchní božstvo, nebo ta jedna z nejzásadnějších vesmírných bytostí, ke které vztahují vesmírní lidé svůj náboženský život, Ashtar Sheran.
A dole zase úplně z jiného soudku a zase z té mé druhé oblasti zájmu, to je domovská stránka kláštera Shaolin v Číně. Shaolin to skutečně v Číně existuje, je to buddhistický klášter, kde skutečně žijí mnichové a žijí svým náboženským životem. K tomu tam existuje i akademie bojových umění, která vozí po celém světě ty své bojovníky, artisty, mnichy a vydělává s tím peníze, ale skutečně Shaolinský klášter existuje. Takže to je jenom ukázka, že náboženské tradice a směry jsou zastoupeny na internetu téměř všechny. Co je tedy zajímavého vůbec na náboženství v kyberprostoru? Liší se nějak od toho náboženství mimo kyberprostor, který já tady nazývám offline realitou? Co vůbec přináší náboženství v kyberprostoru nového lidské společnosti, jednotlivým duchovně hledajícím individuím, co přináší řadovému věřícímu vychovanému v určité víře, co přináší konkrétním jednotlivým náboženským komunitám a co nového přináší nám, badatelům o náboženství. To je těžká otázka, ale je to otázka, která už se nějakou dobu řeší. Samozřejmě tady to téma je poměrně nové, protože samotný kyberprostor je relativně novou záležitostí a od počátku se nebo právě v těch počátcích toho zkoumání náboženství v kyberprostoru se potýkáme, nebo se vědci potýkali s dvouma takovýma protichudníma pohledama na náboženství v internetu, ale je to vlastně takový obecnější pohled na přínos internetu pro společnost. A já jsem to tady nazval teda na základě nějakých zavedených terminologií jako spor technooptimistů s technopesimisty. Nejdřív tam prezentuji ten technooptimistický pohled na internet, určitě jste se s tím také setkali. Bylo to v těch počátečních dobách, kdy se všichni domnívali, že internet je jednoznačný nástroj k šíření svobody, třeba i demokracie. Zase v mé oblíbené Číně se všichni domnívali, že jakmile se rozšíří internet v Číně, tak nezadržitelně zavládne demokracie. Realita je samozřejmě jiná, internet je velice rozšířený, ale v dnešní době spíš tu společnost nějakým způsobem svazuje, protože je tak dobře kontrolován, že slouží na druhou stranu jako nástroj té omezující státní moci. Věřilo se, že to bude, nebo dodnes se věří, že to je nástroj bořící hranice prostorové, časové, genderové, rasové, třídní, náboženské. Zase se ukazuje, že pravda je trošku jinde. V této době v toho technooptimismu se hlavně důraz kladl na v té době především budoucí virtuální světy, virtuální realitu a právě tu jejich neomezenost, bezhraničnost. Já jsem tady zařadil takovou krátkou reportáž americké televizní stanice NBC, která jakoby vychází z těch technooptimistických pohledů na internet a na religiozitu v internetu. Vlastně je to reportáž o životě, náboženském životě v virtuálním prostředí světa Second Life, který předpokládám, že všichni neznáte, ale aspoň víte, o co jde. Je to asi 2 minuty dlouhé, já si to dovolím tady pustit. A zároveň vám to přinese takovou ukázku toho, co vlastně se všechno dá v kyberprostoru zkoumat. Počkáme, jestli se podaří zprovoznit ten internetový prohlížeč a jenom se podíváme na tu druhou stranu sporu a to jsou ti technopesimisté a jejich argumenty. Určitě zase věci, s kterými jste se setkali, tak co přináší internet negativního společnosti? Je to odcizení jedinců od společnosti, něco, co dokonce už třeba v Japonsku si našlo konkrétní termín hikikomori, vlastně většinou mladí lidé, kteří naprosto
odřízli od společnosti a žijí většinou doma a hodně vlastně, nebo jejich jediná interakce se světem je skrze internet. S tím spojené psychické újmy těchto jedinců, šíření pornografie a násilí, nekontrolovatelná kriminální činnost, z pohledu právě třeba náboženství, internet jako rejdiště nebezpečných kultů a uchylkářských sekt. A tento obraz je poměrně bodře spolu vytvářen a podporován médií, Hollywoodem například. Určitě všichni znáte, tuším, že trilogii Matrix, která vlastně je celá o tom, že lidé jsou otročeni nějakými stroji a vlastně žijí všichni ve virtuální realitě a ten hlavní hrdina bojuje za to se jako dostat z tohohle toho světa té virtuální reality a začít žít opravdový život. Dál tam uvádím antikultovní hnutí, nevím, jestli vám ten pojem něco říká, my takto religionisté označujeme vlastně takový typ bojovníky proti sektám, proti tomu špatnému. Oni se často vydávají za, nebo považují se sami za vědce, za třeba i religionisty, ale ta jejich metoda práce a ta jejich motivace je vždycky trošku jiná než čistá věda. A stejně tak i třeba církvemi, které se cítí být odstaveným tím technologickým vývojem na druhou kolej a je to taková jejich obava o konkurenci. Já jsem tady uvedl dva takové konkrétní medializované případy, které hrají technopesimistům do not. Tím prvním je web Heaven's Gate. To byla vlastně americká nová náboženská skupina, nové náboženské hnutí, které začalo působit asi v 70. letech. Byl to zase takový dost bizarní UFO kult, trošku ve stylu vesmírných lidí. Nicméně oni se proslavili tím, že v roce 97, když Zemi míjela Hale-Bopova kometa, byla poměrně blízko, tak oni prohlásili, že Země se bude recyklovat a je třeba z ní uniknout a jediná možnost záchrany je vlastně sebevražda a byli přesvědčeni o tom, že Hale-Bopova kometa je vlastně mimozemská loď, která vezme duše těch takto odevších lidí, členů té sekty a převeze je jinam a zachrání. Asi 39 lidí skutečně v roce 97 spáchalo sebevraždu. A pro nás zajímavé je, že toto hnutí, zejména v těch finálních dobách, těsně před tou sebevraždou, už v podstatě nekomunikovala se světem a komunikovala přes internet a přes různý uzamčený diskuzní skupiny a podobně. A tím druhým příkladem, který tady uvádím, a ten obrázek je takový ilustrativní, jsou islámští radikálové, kteří vlastně dneska takový zase medializovaný strach z islámu a z islámských teroristů, kde je vlastně směšován islám s jedním konkrétním výhonkem, který nemá zase až tak s tím náboženstvím tolik společným, je to spíš nějaká politická teorie. Tak oni tím, že vlastně stojí v opozici k většině vlád a dejme tomu armád, tak musí využívat alternativních zdrojů komunikace a internet je pro takové skupiny ideální. Teďko nejenom z poslední doby například ten psychiatr, který pozabíjel asi nějak kolem 15 vojáků někde na základně v Americe, který vlastně byl americký občan, tak se pak nějak provalilo, že vlastně celou dobu komunikoval o tomto svým činu a byl mu i posvěcen s nějakým radikálním duchovním v Jemenu. Takže vlastně to napojení bylo možné zase jenom díky internetu. As in real life, good and evil both exist in Second Life, and religion is finding a way there too. But is virtual religion real religion? Je to samozřejmě takový americký pohled na celou věc. God
sees more inside. For Jeff and Desiree Click in Oklahoma City, it's a typical Sunday at church. Verse 12 says, while 800 miles away, Nathan Carline is attending the same church in virtual reality. I guess he doesn't have PJs, turn the computer on and right there. In a computer-generated secular world called Second Life, where more than 6 million people interact and explore virtual cities. Some rated PG, many are for adults only. But this strange world where humans can fly is also a new religious frontier. Jesus' name. Where real-life churches, synagogues, and mosques are trying to gain a foothold. When Jesus told us as a church to go into all the world, we took him very literally. God personalized it for you. Life Church, an evangelical megachurch, has invested thousands of real dollars to build a presence in Second Life. Its Sunday services are now live in both worlds. Life Church is basically the same church, whether it's in the real world or the virtual world. The big difference in Second Life is the people. For example, here, I'm much cooler. In Second Life, our virtual selves can be male or female, human or not. This man came to church as a cheetah wearing shorts and told us he only feels accepted here, where he can be whatever he wants. I've been to many churches in real life, and none of them give me the satisfaction as a virtual church. But is this really church? The church cannot be the church without flesh and blood interaction. Elaine Heath is an ordained minister and professor at Southern Methodist University. We have to be in our communities living out our faith together. Still, Nathan Carline says the message is the same. He hasn't been to a real church since finding faith in Second Life. Santi, NBC News, Oklahoma City. Takže jenom taková ukázka z prostředí amerických protestantských církví, kde vlastně je pokus nahlídnout ten přesun do kyberprostoru nějak pozitivně, co to přináší. Byl tam příklad těch jakoby bourání hranic, protože v kyberprostoru jsme tím, co si vybereme. A zároveň se tam objevil i nějaký jako takový pokus o korekci toho optimistického světa, ta paní, která říká, že vlastně to náboženství mimo tu přímou sociální interakci není vlastně tím pravým náboženstvím. Takže tohle se týkalo toho prvního, té první snahy nějak uchopit ten problém a vlastně časem většině lidí došlo, že internet jako fenomén lidský, jako nějaký nějaká lidská technologie sebou přináší to, co je obsaženo v společnosti, tedy prostě něco špatného, něco dobrého, a že tohle není ta cesta, jak kyberprostor a náboženství v něm uchopit. Někdy kolem roku 2000, jak vidíte, se začaly objevovat snahy ten náboženský provoz, náboženský život v kyberprostoru nějakým způsobem uchopit, typologizovat, vytvořit nějaký termíny a kategorie, na základě kterých bychom mohli dál to náboženství zkoumat. Christopher Helland přišel kolem roku 2000 s termíny religion online, online religion, kde vlastně to náboženství online je jenom funguje tak, že prostě nějaká náboženská skupina jde na internet, vytvoří si tam své webové stránky, skrze které informuje svoje příznivce, nějaké potenciální nové příchozí o tom, co dělají, kde vlastně se o nich dozví víc, a je to takový typ komunikace jednoho, jakoby té tradice k mnoha, tedy k těm uživatelům. Zatímco online religion, nebo náboženství online, pardon, online náboženství, on je to dost jako zmatená typologie tím, že je to jenom prohozené, je to, kde vlastně to náboženství probíhá přímo v tom kyberprostoru, takže v té době, kdy tato teorie vznikala, to byly především nejrůznější chatroomy, kde vlastně tráví věřící nějaký čas a komunikují mezi sebou, společně třeba provádí i nějaké modlitby, nějaké rituály, i když takovým základním způsobem, nějakým textovým, s nějakými třeba i jako obrázky, ale je to nějaká interakce a je to typ komunikace, který bývá nazývaný
many to many, na rozdíl od toho původního one to many, takže jako mnoho k mnohým, spíš taková síťová komunikace. Anastasia Karafloka vytvořila v podstatě obdobnou teorii, kterou jen nějak jinak nazvala a trošku poupravila. Nemá smysl vás tím zatěžovat, jenom tady jsem chtěl zařadit i českou autorku, vlastně religionistku z Husitské teologické fakulty v Praze, tuším, která i vydala takovou útlou knížku, já to jsem to tady vlastně chtěl ukázat ještě úplně na začátku, Kyberprostor jako náboženský prostor, jenom abyste viděli, že je to téma, které se už i publikuje, není to taková úplná bizárnost, která, jak by se mohlo třeba na začátku zdát. A ta vlastně rozdělila to využívání kyberprostoru náboženskými skupinami nebo jedinci jako používání kyberprostoru jako nástroje a jako prostoru. Vlastně to, je to jenom nástroj k komunikaci, k proselitizaci, k získávání nových duší, k informování, anebo je to samotný prostor, kde prostě se ta interakce věřících odehrává, kde právě fungují nějaké rituály, nějaký skutečný náboženský život. To se ukázalo jako trošku slepá ulička. Já řeknu potom hned proč, ale tato to rozdělení vedlo k tomu, že většina těch badatelů o náboženství v kyberprostoru se začalo zajímat o ten druhý, o tu druhou skupinu, protože ta všem připadá samozřejmě zajímavější. Náboženství v kyberprostoru skutečné, uvnitř. A začaly se hledat nějaké ideální formy náboženského života fungujícího exkluzivně v kyberprostoru. Vznikaly práce o kyberrituálech, kyberšamanismu, kyberpohanství a podobně. Zase se ukázalo, že je to takový jenom úplně minimální výsek toho celého života, náboženského života na internetu a byla mu věnována neuměrně velká pozornost. Proč tedy to byla slepá ulička? Protože s tím, jak se internet a jeho používání, jeho technologie vyvíjely, tak se tato rozdělení začínalo stírat, zejména s nástupem něčeho, co se nazývá jako Web 2.0, kdy vlastně zároveň můžeme být v jediné aplikaci, v jediný moment pasivními přijímači, uživateli a nebo hned v zápětí můžeme prostě vytvářet, spolu vytvářet ten obsah toho internetu. Další věc, proč se to začalo měnit, je, protože většina z těch náboženství, náboženských směrů, které začaly pronikat do internetu, ho začaly používat sofistikovanějc. Ne už jenom jako nějaké nástěnky, prostě nějaké základní webové stránky, kde jsou jenom odkazy na to, kde nás najdete v reálném světě, ale prostě všechny začaly postupně zařazovat, zavěšovat na své weby nějaké četovací místnosti, nějaké blogy. Všichni dneska fungují na Facebooku. Dokonce jsem zaznamenal, že i papež už má svůj facebookový profil. Takže je vlastně vývoj k informační gramotnosti a s tím změna používání technologií. A zároveň se děje s tím vším, nastává taková věc, kterou pozoruje řada badatelů z nejrůznějších, zabývajících se nejrůznějšími tradicemi na internetu, že vlastně se obnovuje tradiční náboženská autorita v kyberprostoru. Zatímco dřív to místo zaujaly ty nejrychlejší, ty nejdravější, tak dneska tím, že vlastně všichni už jsou technologicky informačně gramotní, tak zase ti uživatelé se začínají vracet k těm tradičním autoritám. Třeba takový zajímavý výzkum dělá Wiechisler z Pražské pedagogické fakulty, který se věnuje islámskému právu a islámskému náboženství v kyberprostoru, kde vlastně se vyrojilo v době, kdy byl internet, kyberprostor nějak ve svých plenách, tak začalo být vydáváno množství různých fatev, což jsou ty právní výroky závazné, od nejobskurnějších
imámů a autorit, které by v reálném světě nikdy tu autoritu vydat nějakou závaznou fatvu neměly. A zatímco teda v těch prvních letech byl internet tímto zavalen, tak dneska už se zase na internet do kyberprostoru dostávají ty uznávané autority právní, náboženské i tedy z tradičního muslimského světa. Takže dneska se to vrací do starých kolejí a největší, nejzávaznější fatvy zase vydávají na internetu instituce jako stará egyptská univerzita a podobně. Takže jaký je vlastně pořád smysl toho našeho religionistického bádání v kyberprostoru? Přesun náboženského života do kyberprostoru je pouze otiskem celkové přeměny společnosti, její komunikace, jejich institucí a působení nových komunikačních médií. Má to teda nějaký smysl vůbec se zabývat, co přináší ta přítomnost toho náboženství v kyberprostoru nového? A tady nastupuje jeden zásadní argument, nebo aspoň pro mě je to argument, možná, že vy si uděláte závěrečný obrázek jiný. A to je jistota, že, nebo je to historická zkušenost radikálních proměn náboženství, a nejenom náboženství, ale vždycky celé společnosti, náboženství je jen určitý výsek společnosti, vlivem používání nových komunikačních médií a technologií. Teď nevím, jestli tato šroubovaná věta, nebo taková neurčitá věta vám něco řekne, ale dokážete třeba vy si uvědomit, jak se v historii proměnilo náboženství vlastně tím, že přišlo nějaký nový médium, nová komunikační technologie? Máte někdo třeba teď hned nějaký nápad? Určitě. Přesně tak, to je jeden z takových úplně nejklasičtějších příkladů, který se uvádí, vynález knih tisků, který podle mnoha indicí zcela souvisí s náboženskou revolucí, která proběhla v Evropě a vlastně s nástupem protestantství, který vlastně klade důraz na samostatné studium Bible a na vlastně provozování křesťanství v domácích jazycích. Předtím bylo vlastně všechno prováděno jenom v latině, což zase sebou nese potřebu nejenom teda tisknout Bible v těch jednotlivých jazycích, ale i vlastně potřebu vzdělání, což zase ten knih tisk umožnil, vlastně tisk nejrůznějších učebnic a vlastně literatury ve velkém. Takže to je výborný příklad. Já tady těch příkladů jsem se pokusil seřadit trošku víc a vlastně od těch úplně nejstarších dob. Vlastně první nejzákladnějším komunikačním médiem, který už ani člověk si neuvědomuje, že vlastně je to nějaká technologie, je řeč, vlastně vynález řeči a osvojení si řeči, které pravděpodobně vůbec přineslo vznik náboženství v tom smyslu, jak ho chápeme dnes. Samozřejmě, že těžko říct, a takové výzkumy se taky dějí, jestli zvířata mají nějaké náboženství, ale pravděpodobně ne v té systematizované podobě, jak ji známe od nás lidí. A tím důvodem je, že vlastně nemluví. Dalším médiem, komunikačním médiem, které zase převrátilo úplně situaci v náboženství, bylo písmo. Co především přineslo? Přineslo to, že se ta náboženská komunita, ta společnost, která dřív fungovala na nějaké pospolitosti, kde třeba byly nějaký vlastně spirituálně nadaní jedinci, nějaký šamanové, nějaký třeba řekněme čarodějové, kteří jakoby vedli, ale jenom darem té své vrozené citlivosti k spiritualitě, tak písmo přináší náboženskou profesionalizaci, přináší knižskou vrstvu, protože jsou to lidé, kteří si to písmo psaní a čtení osvojili, a to samozřejmě v dobách prehistorických nebylo nic jednoduchého, chtělo to určité
materiální zázemí a podobně. A tato kněžská vrstva zároveň na sebe začala i třeba strhávat určitý podíl politické moci, takže vznikají postupně různé teokracie, kde vlastně ti na písmu založená profesionální kněžská vrstva získává i politickou moc. Potom vlastně rozšíření knih, vlastně písmo původně nefungovalo tak, že si člověk něco napsal a vzal si to sebou a mohlo to být kdykoliv použito, byly prostě nějaký texty, dejme tomu v kameni nebo podobně, které se těžko transportovaly, ale knihy zase sebou přináší nějakou novou kvalitu toho textu a zase proměna náboženství s tím související, vznikají náboženství knihy, což jsou například Korán, ale i samozřejmě křesťanství se svým novým zákonem. Ten příklad, který už tady zazněl, knihtisk, s tím související nástup protestantismu a pak tam mám takové šipky, zase určitě znáte teorie o přímé návaznosti kapitalismu na protestantismus, protestantskou etiku a s tím související vlastně evropská modernita, to, co v čem v podstatě žijeme dodnes. A pak tady mám vlastně ty úplně nejnovější technologie, jako je rozhlas, televize, internet, mobilní telefony a tam ponechávám otazníky, protože je to příliš krátká doba od nástupu těchto médií, aby jsme dokázali jasně říct, jak ovlivní nejenom tedy náboženství, ale společnost jako celek. I když určitě už nějaké náznaky jsou a vlastně o tom, jak internet ovlivní společnost a tady v tom případě náboženství, o tom je sice z mnoha otazníky, ale přesto ta dnešní přednáška. Jakým směrem by tedy dnes internet mohl proměnit náboženství? Otázkou nejdřív zůstává, jestli to opravdu je takhle, jestli máme nějakou realitu, do toho přichází nějaká nová technologie, komunikační médium a ta změní společnost, změní náboženství. Jestli to ale není spíš tak, že je prostě nějaká situace v té společnosti, která dá zrodit, která dá vzniknout tomu komunikačnímu médiu. Já tam mám takový příklad, že vlastně ten vývoj je spíš takový jako souběžný a ta technologie živí ty změny ve společnosti, ale zároveň ty změny ve společnosti dávají vzniknout té technologii. To je příklad zase z toho protestantismu, že ty myšlenky, s kterými přišel Martin Luther a díky knihtisku s nimi uspěl, tak existovaly už před ním. A kdo ví, jak by dopadl Jan Hus nebo John Wycliffe, kdyby měli k dispozici knihtisk, tak jako měl Luther. Zase dá se to stáhnout i na dnešní dobu. V společnosti a v náboženství v našem případě se dá vysledovat nějaký otisk toho, co už dokáže, nebo jak funguje internet a ostatní moderní komunikační technologie, ale aniž by vlastně ten internet mohl mít přímý vliv na to. A jako příklad tady uvádím vlastně podobnost strategií a fungování takzvaného hnutí New Age. Nevím, nakolik jste obeznámeni tady s tím termínem, s tímto jevem. A vlastně strategie fungování samotného internetu. Vlastně New Age je to taková spíš nálepka, která sjednocuje nejrůznější proudy novopohanství, ezoteriky, teozofie, hnutí Wicca, což je takové to současné čarodejnictví, ale i třeba alternativní medicíny. A co je jim společný, teda hnutí New Age a internetu? Je to určitá decentralizace. Je to individualistický přístup k religiozitě v případě příslušníků New Age, ale zároveň vytváření globálních komunit pokrývajících
řadu kontinentů. Je to odmítání doktríny, dogmat tradičních autorit. Jo, souvisí to s tou decentralizací internetu. A je to takový jakýsi synkretický výběr toho, co vlastně mně se hodí do toho mého pohledu na náboženství, na spiritualitu, takové v uvozovkách povrchní vybírání ze všeho trochu. Prostě trošku to souvisí s tím, jak funguje dneska hledání informací na internetu. Není to prostě nějaké hluboké pronikání do jednoho textu, do jednoho problému, ale takové vyzobávání toho zajímavého. Určitý smysl to dává, když se zamyslíme, kdy obě dvě dva fenomény vznikaly. Hnutí New Age vzniklo, nebo vzniká, samozřejmě ty kořeny jsou delší, ale formuje se v té současné podobě někdy v 60. letech v Americe, v prostředí univerzit a liberální svobodomyslné mládeže, stejně vlastně jako internet, který vzniká tedy s spojením nějakých armádních technologií a právě tady toho volnomyšlenkářského prostředí amerických univerzit. A pak vlastně další bod, který tam nastínuje, je taková spíš moje myšlenka, že v případě, že ta společnost je tak nějak nastavená, má podobné strategie, fungování, podobné motivy jako ta nová komunikační technologie, tedy v našem případě internet, tak je dost možné, že některé náboženství nebo náboženské hnutí, které je těchto trendů ve společnosti a nových komunikačních technologií nejlépe využije, může celkem významně uspět. A teď vlastně se od těch svých obecných řečí dostávám k jednomu konkrétnímu příkladu. Je to příklad, který já jsem začal řešit ještě dřív, než vlastně mě začalo zajímat téma náboženství na internetu, náboženství v kyberprostoru a které mě právě k němu dostalo. Je to příklad úspěchu, ta zkrátka se používá pro nové náboženské hnutí, což je něco, čím my religionisté nazýváme něco, co ne vy nereligionisté, ale většina lidí nazývá sekty nebo kulty, ale nám to přijde příliš právě hodnotící a emočně zabarvené a proto radši volíme termín nové náboženské hnutí. I když i ten je problematický, ale tím už vás nebudu zatěžovat. Takže je to příklad úspěchu jednoho konkrétního nového náboženského hnutí právě vlivem internetu. Možná vlivem je trošku silné slovo, ale spíš třeba také díky nebo i vlivem internetu. Ta skupina se jmenuje, nebo to náboženské hnutí se jmenuje Falun Gong. Nevím, říká vám to něco, slyšeli jste někdy o Falun Gongu? Ono možná tady ty obrázky vám tak až nenapoví. Tam můžete vidět dva obrázky jednoho a toho samého člověka. Je to zakladatel hnutí Li Hung Che, Číňan. Ten takový ten větší detail, tak to je v dobách jeho začátku, kdy vlastně začínal tady s tím svým projektem, s tím hnutím a je to z 80. až 90. let, kdy ještě působil v Číně a je zajímavý, že tady ten jeho západní vzhled toho úspěšného biznismena je záměrně vytvořen tak, aby zapůsobil na Číňana v právě 80. 90. letech, zatímco ten druhý obrázek už je z pozdější doby, z doby, kdy většina příznivců Falun Gongu už fungovala v zahraničí, proč to si povíme posléze, a kdy zase hraje na tu jakoby asijskou spirituální notu, jo? Kdy prostě se tváří jako jakýsi Buddha stojící na lotosu s nějakou aurou kolem sebe i v takovém tradičním mnišském rouchu. To je teda, tuším, jako obrázek, to není skutečná fotografie. Domnívám se, že on sám takhle nikdy oblečený nikde nebyl. A uprostřed jsou řadoví členové hnutí, tady už teda zase Evropané, i když nebo Západané, Běloši, když tam v pozadí je vidět, že jsou samí Číňané,
to je vlastně taková poměrně častá strategie Falun Gongu, že ač dodnes je většinově čínské, etnicky čínské, tak vždycky vystavují do popředí ty bílé tváře, aby jakoby působily víc multikulturně, víc západně. Co vám chci ukázat a co vám možná teda to hnutí přiblíží nějak víc, jestli jste ho nepoznali ještě na základě těch předchozích obrázků a toho samotného jména, takhle ho znají lidé na západě především a myslím si, že takhle se s ním můžete setkat i u nás v České republice a i v Brně. I v Brně funguje skupina Falun Gongu a vlastně jsou to takové jejich informační happeningy, protesty, kdy vlastně protestují proti tomu, co se děje hnutí jako celku jednotlivcům v Číně. K tomu všemu se dostaneme. A v poslední době se stává čím dál tím populárnější takové přímo zobrazování toho, ty dvě fotky dole nejsou jako skutečné, je to vlastně hrané, ale má to znázornit to, jak se čínská moc a policejní složky chovají k příznivcům Falun Gongu. Tam takový známý problém s odebírání tkání a orgánů za účelem jejich prodeje uvězněným členům Falun Gongu a tam je prostě nějaké týrání ve věznici. Tak tady teďkon moje obrázková nebo slajdová prezentace končí, protože já jsem se bál, že kdybych vytvořil těch slajdů ještě víc, takže se do toho zapletu a nevěděl jsem, v jakém momentě se dostanu k Falun Gongu, takže teď už vám budu nějakým způsobem vyprávět jenom o tom, co se s Falun Gongem stalo a jaký vliv na to měl internet. To hnutí, jak jsem řekl, vzniklo někdy v 80. letech. Zakladatelem byl tady zde přítomný Li Hongqi, zde na obrázku přítomný. A to hnutí vyšlo z takového mnohem širšího proudu obnoveného zájmu o něco, čemu se v Číně říká Qigong. Je to takové energetické cvičení, vlastně to, co tam provozují ty lidé uprostřed. Na nás to, nebo my to známe nejčastěji asi pod názvem Tai Chi, když Tai Chi je jenom jakoby takový jeden výřez z toho širokého směru, který se nazývá Qigong, protože Qigong nepracuje jenom s cvičením, ale funguje i na trošku jiné bázi, ale do toho nebudu zabíhat. Nicméně Qigong se stal velice populární v úplně nejširší úrovni v Číně 80. let. Je to po smrti Mao Tse-tunga, po nastartování ekonomických reform a ta společnost se s těmito reformami začíná nějakým způsobem uvolňovat, otevírat a všechny vlastně původně potlačované náboženské, spirituální i nějaké kulturní záležitosti se začínají hrnout zase na povrch té společnosti. A jedním z těch velice úspěšných fenoménů Číny 80. 90. let je Qigong. Z toho obrovského hnutí, které mělo tisíc různých vůdců a celebrit a Li Hongqi byl jenom jedním z nich, se začíná právě vynořovat fenomén Falun Gongu, protože zatímco Qigong byl chápán čínskou veřejností, ale i čínskými vědci a čínskou politickou mocí jako určitá vědecká, specificky čínská, ale vědecká metoda k dosáhnutí zdraví a úspěchu. A vlastně to byla taková forma alternativní medicíny, která ale byla uznána v Číně jako za mainstreamový proud. Tak z toho vlastně se zrodil Falun Gong tím, že začal na ten jakoby čistě sekulární fenomén nabalovat nejrůznější náboženské a spirituální duchovní významy. On sepsal takovou knihu, která vlastně je jakoby biblí dodnes toho hnutí a čerpá něco z taoismu, něco z buddhismu. Dokonce se tam zase objevují nějaké dneska už stále častěji zaznívající UFO kulty. A je to takový zajímavý mix, nicméně ta společnost čínská v té době velice duchovně a spirituálně vyprahlá
jakoby potom skočila a tohle hnutí začalo nabírat na obrátkách. V 90. letech už bylo nejvýznamnější z celé té široké skupiny Qigongu a rozhodně nejtroufalejší. Oni měli svoje příznivce, jak tedy mezi obyčejnými pracujícími, byla tam velká podpora od důchodců a žen a takových jakoby vrstev té čínské společnosti, která těmi ekonomickými změnami byla ponechána jakoby na chvostu, ale velký zastoupení bylo i mezi univerzitníma studentama, dokonce i pronikali do nejrůznějších pater administrativy a vlastně i politických politické vrstvy. To říkám proto, nebo tohle to rozdělení, že vlastně v Číně v době, kdy Falun Gong uspěl v Číně, tak ve stejnou dobu se rozvíjí ještě další fenomén, a to je internet. Vlastně internet přichází do Číny někdy v 90. letech a z začátku tedy čínská moc mu příliš nakloněna není a je to věc zase těch nejbohatších lidí, té vládnoucí vrstvy a především univerzitního světa. Tam je zrovna velké zastoupení příznivců Falun Gongu, takže oni byli první, kteří ho začali v Číně využívat, nebo taková první výraznější skupina, komunita. A jakoby brzo ho pochopili, ovládli, komunikovali skrz internet, zejména tedy ty špičky, to vedení toho hnutí, které v té době ale bylo spravováno hierarchicky. Na vrchu stojí Li Hongqi, kolem něj je nějaká jeho komunita nejvěrnějších žáků. V každé provincii mají jedno středisko, to spravuje jednotlivé okresy a vlastně funguje to všechno takhle od zhora, od Li Hongqiho dolů až k řadovým příznivcům, členům. Zase to hnutí je velice otevřené v té době a je to tak i dodnes, neexistuje tam něco jako závazné členství, žádný nikde nemusíte něco podepisovat, že jste členem, neexistuje něco jako nějaký rituál, kterým byste vstoupil do toho hnutí, prostě se přidáte, začnete cvičit, začnete studovat ty texty, buď to odejdete, nebo vytrváte a takhle to fungovalo už tenkrát a funguje to dodnes. A tím pádem vlastně ty lidé dole ani jako nevěděli, že prostě ta hierarchie nějak jako poměrně přísně v té době funguje a že jsou nějakým způsobem koordinováni. A ta hierarchie, která to hnutí v té době vedla, začala výrazně používat internetu. Nejen internetu, ale i v té době moderních technologií jako fax, mobilní telefon a podobně. No, co se stalo? Stalo se to, že to hnutí začalo nabývat takových rozměrů a bylo stále sebevědomější, a protože v té době náboženská politika vůči těm projevům v pevninské Číně nebo v té čínské společnosti nebyla taková jako třeba známe z Tibetu nebo ze Xinjiangu, ale vlastně ty pravidla se teprve jako stanovovaly v té době, ty nová pravidla. Takže oni se cítili být celkem svobodní a dělali si, co chtěli, a když ta čínská státní moc se zalekla toho rozměru toho a začala se snažit je nějakým způsobem omezovat, tak oni proti tomu poměrně výrazně vystoupili. Nemá smysl zabíhat do detailů, byla to takový řetězec akcí a protiakcí Falun Gongu a čínské politické moci a policejních složek, které vyvrcholilo velkým protestem před současným zakázaným městem pekingským, což není to staré zakázané město, ale je to Chungnanhai, je to čtvrť, kde sídlí dnešní vládní elita. Oni v té společnosti, která v té době ještě byla a je dodnes prorostlá sítí informátorů a policejní moc je tam opravdu silná, tak se jim podařilo z ničeho nic vyvolat protest svých přívrženců, kterého se údajně zúčastnilo 100 000 příznivců, teď abych nelhal, tak, ale prostě bylo to obrovské číslo a navíc to bylo v době výročí povstání nepokojů na Tiananmenu v roce 89 a toto se stalo v roce 99. Oni měli, byl to takový jako poklidná demonstrace, ani nic neskandovali, prostě přišli, celý den stáli, vlastně obklíčili celý ten areál,
a večer se zase rozešli. Ale tohleto čínskou vládu neobyčejně vyděsilo, zejména ta koordinovanost, ta organizace. A po určitém vývoji, kdy vlastně dodnes se řeší, co přesně způsobilo to, že čínská komunistická strana a její vláda tak radikálně zasáhla proti tomuhle v té době stále zdánlivě neškodnému hnutí. Takže to nebudeme rozebírat, jaký jsou ty příčiny, ale nicméně se rozhodli, že prostě to hnutí zakážou a začnou proti němu zasahovat. To hnutí v té době údajně mělo kolem 60 milionů příznivců, což je 6 českých republik. Ony ty čísla jsou sporná, protože, jak jsem říkal, to členství třeba je sporné a zase jiné čísla uvádí čínská strana, jiné čísla uvádí Falun Gong, ale byla to prostě nesmírně masivní věc a teď čínská komunistická strana se rozhodla, že jakoby to ukončí. A důležité je to, že se jim to podařilo. Falun Gong v podstatě dneska na území Číny neexistuje a pokud tak zatlačen někam hluboko do podzemí, ty nejvěrnější, nejstálejší členové, kteří vytrvali v Číně, tak většina z nich je uvězněných a právě k ním se vztahují ty protesty, které Falun Gong na západě provozuje. Ale proč tedy o tom všem hovořím? Hovořím o tom proto, že co jsem naznačil, tak Falun Gong v době, než proti němu bylo zasáhnuto, už byl poměrně uchycený v kyberprostoru. A to zejména ta jeho organizační struktura, to jeho vedení. A v momentě, kdy čínská moc se proti němu rozhodla zasáhnout, tak jemu se úplně zázračně podařilo přeměnit z obrovské masy příznivců usídlených vlastně v jednom místě. Všichni vlastně příznivci žili prakticky v Číně, byli hierarchicky spravováni nějakou tou organizační strukturou, tak z ničeho nic jim podařilo přeměnit se na jakousi globální síť, která vlastně nemá svou hlavu, když nepočítáme Li Hongqiho, který ale dnes už to hnutí fakticky nespravuje. On žije dneska v exilu v New Yorku, on tedy se dostal do zahraničí ještě předtím, než proti ním bylo v Číně zasáhnuto. A celou tu organizaci spravují spíše jeho žáci, ale neexistuje nějaké pevně dané centrum. Je to síť jeho následovníků ve všech představitelných zemích světa. Oni se rozprchli a vlastně už nějakým způsobem fungovali ještě před zakázáním toho hnutí v rámci migrantských komunit v Americe, v Kanadě, v Austrálii, v Hongkongu. A z ničeho nic se dokázali pod dojmem a pod nutností toho vlastně represivního tlaku v pevninské Číně se přerodili v globální síť. A jak jsem říkal, ten přerod nebyl tak náhlý, už to byla věc, která tomu předcházela ještě před tím zákazem, ale je to vlastně neuvěřitelné, že to hnutí do dneška funguje, i když se úplně naprosto přelilo z Číny do okolního světa. Říkám, dneska v Číně nemáte v podstatě jediného, fungují v Hongkongu, což už je dneska zase součást Číny, ale tam je speciální legislativní i politický systém, ale jinak v Číně prostě neexistuje žádná buňka, která by mohla oficiálně třeba vystupovat a mít na internetu nějaký svůj odkaz na to, že se setkáváme tam a tam. Zatímco po světě jich jsou, můžeme říct, miliony. Sice to hnutí se poměrně zeštíhlilo, což je logické, protože není to, že by většina těch členů utekla do zahraničí. Většina těch členů nebo těch příznivců prostě toho pod nátlakem čínské vlády a čínských represivních složek zanechala, protože pro ně to byl především zase jenom určitá forma čchikungu. Oni buď to přešli k něčemu jinému, nebo toho zanechali úplně, nebo to začali provozovat v ústraní, ale jakoby odstoupili od té nálepky Falun Gong. A pouze ty organizační struktury, které se rozprchly po světě, pokračovali jako nástupníci a začali zakládat svoje vlastní komunity. Dnešní třeba Falun Gong v Brně
s kterým jsem se setkal někdy před 3 lety, jsem dělal v tom prostředí takový jako drobný terénní výzkum, tak jsou to z 90% Češi, kteří prostě k tomu přišli jakoby k takové nové, jak jsme se bavili o hnutí New Age, tak takový typický zástupci tady toho hnutí, kteří prostě hledají a ve Falun Gongu našli to, co hledali. Dokonce i pár Číňanů funguje tady v brněnské buňce Falun Gongu, ale to rozhodně menšina. Zase opačná situace v těch zemích, kde čínský migrantské skupiny jsou opravdu veliký, jako třeba právě Kanada, Spojené státy, Austrálie. Jaká je vlastně pointa celého toho mého tady obtěžování vás s touhle jednou, možná zdánlivě zase menšinovou, zanedbatelnou skupinkou? Je to, že pokud některá z náboženských skupin se uchytí a je schopná využít internetu opravdu nějakým šikovným způsobem, tak se jí může podařit takový kousek, jako se podařil právě Falun Gongu, který byl vlastně před téměř jistou svojí záhubou, tak jak se to v Číně stalo mnoha jiným skupinám, na které se zaměřila ta represivní složka čínského státu, ale jim se právě díky sepětí díky sofistikovanému používání internetu a životu v kyberprostoru podařilo to svoje náboženství zachovat a transformovat. A co je ještě na tom důležité, je to, že vlastně to, jak dneska to hnutí funguje, tak je naprosto odlišné od toho, jak fungovalo dřív. Oni vlastně, ta jejich organizační struktura naprosto kopíruje tu internetovou síť. Oni prostě nemají jednotlivá, nemají žádná centra, nemají žádné vedení, mají jenom webové stránky, které jsou jakoby uznané za ty autentické, ale těch webových stránek je několik a je to zase taková síť jakoby těch decentralizovaných mocenských nebo organizačních center. A to hnutí nedisponuje nějakýma, nemá nějaké profesionály placené, nemá nějaké svoje kostely, chrámy, něco takového. Vlastně ona organizačně celá sídlí v kyberprostoru a jenom tu svoji praxi a to své setkávání uskutečňuje mimo, a to v vlastně to, čemu říkám offline realita. Takže tohle je podle mě cesta, kudy se snad může ubírat výzkum náboženství v kyberprostoru, a to vlastně to, jak používání toho komunikačního média proměňuje spíš ty vnitřní, ty organizační struktury, tu strategii, kterou náboženské skupiny používají ve svém působení ve světě, než že by nějakým zásadním způsobem proměňovali religiozitu od začátku ve smyslu nějakých těch, to, co jsem třeba tady naznačil, nebo o co jsem se tak trošku otřel, jako ty kyberrituály a kyberšamanismus a podobně. Já myslím, že tady bych mohl skončit. Pokud máte nějaké dotazy nebo připomínky nebo nějaké nápady, tak klidně se na ně pokusím zareagovat. Děkuji vám za pozornost.